Prosím vás, ten, kto sa nepodřídí, tak bude mať samozrejme veľké problémy, nenajde práci a všechno, ale to nestačí, prosím vás, my potrebujeme prinútiť všechny, aby sa proočkovali. A nestačí jenom utlačovať a všelijak omezovať a dělat z občany druhé kategorie, proto přicházíme s covidátory. Prosím vás, covidátoře jsou špičkové bojové stroje, které budou fyzicky navýši, budou to v podstatě nadlidé. Jsou to kyborgové společnosti, které jsme koupili, tak se inspirovala z filmu Terminator, dokonce použila i podobu Arnolda. Takže prosím vás, nechte se očkovat, už teď je na seznamu spousta rodin a my už jsme vyslali, covidátory jsou na cestě k vám, takže počítejte s tím, že když u vás někdo zazvoní, pravděpodobně to bude covidátor. To si snad dělá prdel. To nemyslí vážně tohle. Ne, byl nějaký vtip, to není možný. Covidátore, vole, ani neumím mluvit. Covidátoři, to je v nějakém filmu tohle, to není možný. To snad není pravda. Hej, ty vole, to není možný tohle, to musím říct Máti, to musím říct. Ty vole. To je prostě neuvěřitelný, jo? A podívej se, co on říká, ten Babiš. Že proč to proti lidem posílat normálně bojový kyborgy. Já tomu nemůžu věřit. To je opravdu. Já si myslel, že je to sranda. Ale on mluví úplně vážně. Jakože proto nebude proočkovaný, že mohl seznám, že budou posílat prostě očkovací kyborgy, nějaký covidátory. Ty vlogo, tak co nás ještě čeká? To je jak vesciví všecko. No to je neuvěřitelný. A bude to všecko horší a horší. Uvidíš, no, vy chudáci mladí, no, co vás ještě čeká. No to je prostě neuvěřitelný, jo. Jako on normálně říkal fakt, že proti nám, proti lidem, kteří jsou neočkovaní, že mohou evidenci, že budou posílat normálně ty kyborgy, covidátory. To je fakt jak v nějakým filmu. Mě to všecko připomíná z Vesipy, už když jsem viděla, jak chodil s těma náukama, jak blbci. Že prostě... Už je poslali v podstatě, že může kdykoliv... Dali, a není to doopravdy nějaký vtip. Když to vidíš, ne, že to je realita. Když on říká, že kdykoliv může zazvonit a i tady, třeba u nás. No, tak nám by se nedosad nikoho nepustila. No, je to strašné. Co? Někdo zvoní. No, tak ať zvoní. Zas. To bude covidátor! Co budeme dělat? Neboj, se tě budu bránit. Neboj. Klídek. Co budeme dělat? Co mám dělat? Co si, pane Bože, co si počneme? Nejste si žádná ta hysterka. Počkej, tady je nějaká pálka, myslím. Moment. Jo, tady je pálka. Takže tady máš pálku, aby si to s nima vyřídit. Pálka, jako co mě bude platná pálka proti covidátorovi, proti terminátorovi, na zabije. Prosím tě, pořádně hysterčí. Co? Ty se tak fakt bojíš. To je mě úplně k ničemu, je to terminátor. Ten covidátor. Víš co, zalej si pod poster, já to vyřídím sama. Tady mám ještě někde zbraň po dědovi, K47 myslím, že to je. Takže já... Jdu na ně. A ty si někde zalez, třeba pak po tu postel, posero. Nic. Ještě, že jsou odvážná ženská. Všecko musím vyřídit. Hloupá, to můžeš přežít. Ale přežiju. A kdyby náhodou, tak za sklem je inkasní listek, ten ho nezapomeň zaplatit. Ale neboj se, já se vrátím. Tak já jdu na ně. A ty se skobeli, posero. S Bohem, ty vás radši po tu postel. Yeah.
Ono pod tu postel nejde vlíct, tam není místo, tam není prostor. Nebyla jste očkovaná. Vemte si roušky a respirátory. Budu střílet, stůj! Stůj! Ne, já nechci! Ne! Ty hajzlí, to jeden! Subjekt byl naočkován.